Dobrý večer, vážení spoluobčané, milé děti. Naše republika si dnes, 17. listopadu, připomíná události, které se významnou měrou zapsaly do našich dějin. Před 29 lety se sešly skupinky studentů u fakulty na Albertově, aby si připomněli tragické události z roku 1939. Výročí vzniku Československé republiky. Lampionové průvody chodili též při oslavách narozenin Tomáše Garrigua Masaryka. Závěrem bych vám všem chtěl poděkovat za účast na dnešním lampionovém průvodu a popřát hezký zbytek.